Vánoce a adventní čas budou v roce 2020 výrazně jiné, než jak si to pamatujeme z předchozích let. I přes zákazy související s virem COVID-19 se ale svitavská kulturní a volnočasová zařízení nevzdávají a vymýšlí nové aktivity. Letos to bude vícedenní hra pro všechny věkové kategorie, kterou chystá Středisko volného času Tramtárie a Městské muzeum a galerie ve Svitavách. Ta aktivita bude spočívat v tom, že my vlastně každý adventní týden budeme zveřejňovat takový kalendář, kdy na každý den budeme tam mít nějaké úkoly, které ty účastníci budou plnit. Ty úkoly jsou různorodé, některé jsou také, že se budou plnit venku a při některých úkolech je také možnost se vyfotit a pokud se povede těm účastníkům nám poslat ty fotografie do 20.12., tak my jim za to dáme takový krásný dárek, necháme jim udělat kalendář za ty aktivity. Samozřejmě v tom kalendáři budou ty fotografie z těch činností, které budou dělat při té hře. A aby to nebylo tak jednoduché, tak samozřejmě ty aktivity, které se budou konat venku, tak budou vlastně ta místa trošku zašifrovaná, takže my v tom kalendáři budeme dávat po tom úspěchu, kdy jsme lovili šátky a lidé luštili šifry, tak budeme také zveřejňovat nějaké šifry, kam vlastně pomocí těch šifer se dostanou na určité místo a tam splní ten úkol. Zároveň to není nějaká hromadná hra, protože by to celé mělo vyhovovat těm epidemiologickým požadavkům, že? Přesně tak, bude se to plnit individuálně, takže nepředpokládáme, že by docházelo k nějakému zhlukování lidí. No a samozřejmě také my to zveřejňujeme v týdenních cyklech, to znamená, že ty účastníci, nebo ta rodina se může rozhodnout, že to splní buď během dvou dní, nebo si to nechají na každý den, to záleží čistě na nich. Takže je to doopravdy spíše na rodiny zaměřená záležitost. Je to primárně na rodiny, ale samozřejmě všichni Svitaváci a také seniori nebo babička s vnuky, dědeček, s vnoučaty můžou klidně se toho účastnit. No a ještě máme jednu takovou novinku, protože tradičně vždycky 29. na první advent při rozsvěcení vánočního stromu, tak bývá Ježíšková pošta. Ta letos bohužel nebude, ale chystáme jednu akcičku takovou, která bude součástí vlastně té celé hry, kdy vlastně budeme putovat za Ježíškovou poštou. To datum ještě neprozradím, to bude součástí toho týdenního kalendáře. No a 5.12. trošku přesuneme naši tradiční akci Pekelného Mikuláše. Uděláme ji nakonec, uděláme ji venku a bude probíhat tady na zahradě SVČ a také ve spolupráci s muzeem na jejich zahradě. Takže tato akce bude, ale bude zase trošku jiným způsobem podaná, tak abychom zase zabránili nebo předešli různým zlukování a tak dále. Všechny aktivity bude Středisko volného času prezentovat na vlastním webu a objeví se současně také na všech zpřízněných stránkách a sociálních sítích města. Budeme to také zveřejňovat na nástěnkách, takže to bude i v papírové formě, takže kdokoliv bude chtít si ty informace najít, tak si je najde buď na internetu, nebo i pomocí tištěné formy. A jak jsem říkal, bude to jednak tady na naší nástěnce, před SVČ v muzeu a také v informačním centru. Co se týče Pekelného Mikuláše, tak tam ta rezervace musí být online. My budeme mít na našich webových stránkách, máme už připravený webový rezervační formulář, takže tam je potřeba se přihlásit přes toto rozhraní.